Nazdar lidi, vítá vás papko u dalšího dílu ze hry Bioshock Infinite a my jsme skončili tím, že jsme našli Elizabeth. Čau. A vybrali jsme jejího ptáka tady na krk. Vidíte, má tam ptáka. Přívěsek. A tady tenhle socha anděla, ten Monument Island se absolutně zřítil, nebo tady tahle ta podstatná část, co vidíte, se zřítila, jelikož nás přepadl takový ten velký Songbird. A nebylo to moc příjemný. Takže já už budu nějak pokračovat, protože se na to celkem těším zase. Co nás bude čekat, všichni jsou tady úplně vyděšení, se na to dívají. Ježiš, to... No, dobré, jdeme. Takže snad se bude něco už dít, tady mi to přijde takový docela oddechový, protože jsme se tady spadli do tohle moře. Nebo co to je, no, vypadá to jako moře, to rozhodně moře není, že jo, ale nějaké jezero nebo něco takového. Tam typu, že půjdem. Protože... Jasný, jo, a my jsme vlastně včera Elizabeth nakecali, že ji vezmeme do Paříže, aby vůbec s náma šla, protože tamhle na tom molu tančila a nechtěla s náma moc jít. Přemluvala a i přemluvala nás, ať s ní jdeme tančit, ale nešli jsme. No, tady jdu do nějaké herny nebo něco takového, tikety. Vlastně nemůžem. Nevím, někoho hledají, typu že mě. Koho jiného? Že já jsem se zase opil. Ježiš, no tak já už bych radši šel otevřít dveře. Zamčeno. Aha, ona má klíč, nebo ne, klíč asi ne, ale ona umí otvírat typuju nějakýma blbostma. Asi. Něco jako šperhák typuju nebo nic takového. Dveře. Takže ta nám bude taky nepomocná asi. Ta Elizabeth. Úplně super. Super, super, super. Takže už se těším na nějakou akci, kdyby nám taky mohla pomoct. A tady pracuje nějaký týpek, takže. Penízky, jo. Všude se valí peníze, takže ty si vezmem. A jdeme dále, ty brďo. Ježiš. Jo, teď si to ukládal, ok. Chtít minci? Oh, díky. To se vždycky hodí. Jenom tak vyhodí minci. Díky, díky, díky. Prodejní automat. Co prodává? Lékarníčku, ampuly, soli, nechci. Děkuji. Ale já už já nemám žádnou zbraň, nic. Já nemůžu ani vigory používat. Teďkom. Asi protože tu není žádná akce. Jo, co je tady? To je další výstroj. To se může hodit. Jasný. Jo, vezmeme si to obléct. To se vždycky hodí, já nevím, jestli jsme měli předtím lepší, nebo jestli jsme vůbec něco předtím měli. Ale vždycky se to hodí, že jo. Ježíš, nám to zmrazlo, ty životy, co to? Proč nám to zmrzlo ty životy? Nevím. Díky. Nebo spíš oni jim děkují mě, já nemám za co jim děkovat. Ale oni mi asi dali tohle z toho výstroje. Boty. Jasně, uschovat. Upírské oběti, cože? A ještě něco nemáte, co? Já bych si něco vzal. Třeba dávku další. Ok, tak asi ne. Ale... Bylo by to fajn. Já bych měl odejít, jo? Tak dobré, já se to jenom porozlídnu, jestli to něco není. Spláchnu ti tady, ať nemusíš tolik uklízet, že jo? Jo, tak já už teda jdu, tak čau. Ou, to je fakt herná, jakože. Jakože fakt herná. Co to? Hrací skřínka, hrej. Jasně, takže tady už navádí děti, já nevím, všechny, ať...
Když vidí podezřele vypadající osoba, ji nahlásí. Jasný, jo, takže tady navádí všechny. Co to... Patriot? Motorizovaný Patriot? Oh. Nechci žádnou fotku, já vážně o fotku nestojím, kámo. Ale jako, ještě to bude zdarma, co? Jestli budeš chtít fotku třeba se mnou. Ježiš, to tohle je strašně moc, já už se v tom ztrácím. Nevím, co teď říkal, protože jsem si to nečetl, ale... Jasný. Já jsem šel totiž teďko asi na pánské to. Jasný pánské toalety, když jsem šel tady, tak ona asi měla taky něco proti tomu. Jo, počkat, ona. To je nejvýraz, pojď sem. Jo, jasný, jasný, jako že jsem na dámských toaletách, že bych to asi mít neměl. Chápu. Počkám tady. OK, počkej tam. To je dobrý. To se mi líbí. Sůl si vezmeme a vezmeme si voxofon. Tak, jdem, Elizabeth? Jdem, protože já nemůžu vzít tu sůl, aha, mám ji plnou. OK, ale vezmu si aspoň banán. Pořádno to patkový kvaš, ale neměl bys tady spát. Ale to nevadí. Speed dál. Použiju kinematograf. Že jo? Abych měl zase za to achievement a hned to přeskočím. Tak. Tady kouřiňácí páni. A tady je to taky slepý, takže musím jít tam nahoru. Ježiš, no, zase asi něco mají proti. Typu jiným rasám. Jak jsem to slyšel? Typu, že to tak je, protože jak jinak. Ale typek, kdyby věděl, kdo jsem, tak už se na mě vrhne. No jo, to jsou ty jarní automaty pořád. A takže to už nebudu znovu použít, protože to bychom tu byli do večera, kdybych to furt použil. Elizabeth, isn't that a lovely name? That was odd. A tak seš Annabelle, ode dneška seš Annabelle prostě. Ah jo. Jo, park se zavírá, tak jdeme, rychle. Tak tady si opět čistí boty týpek. A. Jdeme dál. Nebudeme se už dále zdržovat, si myslím, že jsme se zdrželi až moc. Tímhle prohledáváním vším. A prohledávám dál, ne, tyjo. Jo, to jsme taky mohli přijít, ale nebude tam něco jako voxofou, nebo něco takovýho. Prohledat. Je jasný, že jsme to byli mříže, takže tu jsem se nemohl dostat normálně. Ježi, teď jsem vzal zase něco ledovýho, tyjo, mě to strašně neprimuje, nevím co to je. na nějakou stanici jsme se dostali, ježi, to jsem nechtěl. Ale vezmi tady zavet na vzduchu od první dámy, jasný, pořád ten samý úkol. Tady nějaký houslista? Housli, kámo. Tady si mám asi, tam je dávka, to bych chtěl. Ale mám tu zazvonit asi, si koupit lístek, OK. Two tickets for passage to the First Lady Airship. Yeah, just a minute, friend. Yeah, I have it. How do you, want to proceed? In a bit of a rush, pal. Hey, mister, you're gonna get mustard in a nice suit. I got it. I'll ring you back once the matter's in hand. I don't like this. Hey, kámo, tu ruku by si měl schovat. Ta si zbraň, požadovat lístky. Požaduju lístky. Excuse me, can I get some help here? Certainly, sir. Sorry about the wait! What are you doing? A mi propíhl ruku. Jo, dobře jsi mu dala, Elizabeth, au! On mi propíhl ruku! Ježiš. Normálně... Ja. No, ta bude celkem pruser, ne? Protože ona nevěděla o něčem takovém, jako že bysme... Ne, ty jsi živej? Jo, nejseš, okej. Ona nevěděla o tom, že po nás jdou asi, nejspíš takže bude asi typu už naštvaná. Jejda, ale to je celkem pruser tohle. Ježiš, ta ženská, ta co jí nazvala Annabelle, ježiš, ona se chtěla bavit, jenom je proti nám, ona ještě mluvila, jak byla mrtvá, tak to jo. Kam jdeš, Elizabeth? Ne, pusti mě, nechte mě být, vrať se.
No, to je pěkný, to je pěkný. Jsem říct, že se dál nedostanu. Aha, já si takže neprostřelím. Což není moc fajn. Jaj. A zase mám nějaký zmražený životy. Vůbec nevím proč. Ale vůbec mi to nevadí. Jestli teda mi to nedává žádné mínusy. Tak, kámo, dělej. A seš down. Doženíte Elizabeth, no to bude fajný. To bude fajn, to jsem si vždycky přál dohnat Elizabeth. Zase se nám ztratila, Dibrio. Co to? Prohledat tu, vzít všechno. Jasný, oni mají tady její fotku. Kámo, já mám pistol, ty máš jenom nějakou tečku. To se ti nevyplatí, bych řekl. A to by to asi nevadí. Takže po nás už jdou ani normální občaní, no super, to jsem se vždycky přál, jo. Chraňte naši rasu, ježiš, zase takovýhle keci. Ale to je nějaký, že by to byl zase nějaká opoutavka na nový vigor. Kde je? Bugre, to by mě upřímně zajímalo taky. No skvělý, přesně tak moje řeč. Co je tohle, co? Nabal do blokovnice, ty brdě. A další dávka, krása. Tak já mám na dvě tady tyhle ty blbosti, tak já si asi teďka vezmu dávku životu. To by mohlo být fajn. Hezký, hezký. Přesně tak. Bukre. Já si nastavím ďáblův polibek. To by mohlo být krásný. Tak teď jsme to tady prošli a tady si vyberme koš. Jasný párek v rohlíku z koše. Wow. Co to sakra? A zase jsem zhledovatelej, nebo já nevím, co to mám. Jo, jasný, Eli, zůstaň tam, kde jsi. Teď se mi to hryzlo, protože se to ukládalo. Nějaká... Aha, takže se to nepokazí, že to střelím. Na tomhle to Eli, myslím, že ty koně motorizovaný, nebo co to tam bylo. V prvním díle a celkově i v několika dalších dílech. Elis! No, skučí tam Elis, nevím, co jí je. Myslím, že jí zasekla noha. Nevím o co, o něco určitě, ty brdě, protože... A zase se mi to zmrazilo, já vždycky jak něco sním, tak se mi to zmrazí. Nedávám mi toto oblečení, nemůžu si to nikde nastavit, počkat. Nastavení. Hra. A tady to asi nepůjde, co? OK, tak to se budu muset asi někoho zeptat. Tady tomu se páku nemůžu a Elize tady a snaží se tu páku sama zmáčenout. Ej, ty se mnou nebavíš? Jo, jasně, teďkom jsem před ní pozabíjal plno lidí. A ona si myslela, že jsme asi hodní. Jste ty lidi zabil, nemohu tomu věřit. Já jsem to říkal. Já nejsem zrůda. Přesně tak. You think people like that are just gonna let you walk away? You are an investment, and you will not be safe until you are far away from here. What do they want from me? I don't know. That's the last time anyone gets the drop on me. Oh, jo, my máme vlastně tu ruku pořád poraněnou. Jo, takže oni o nás možná že věděli, že tam budeme. Takže oni o tom věděli, že to jsme my. A... a proto to byla něco jako past, že oni už do nás dávno věděli a proto čekali, až si jako kdyby tam půjdeme koupit ten lístek a... jenom na nás zaútočí. Nepoužím tohle z toho. Na krásný rozhled. Krása, velice krása. Opustíme to a... Jo, jsou za to achievementy, krása. Už máme 12, vážně. Tak, to je pěkný. Ale vybrám si koš, prázdnej koš, asi tady vynáší koše. Tady ne, tady do toho vyhazujou náboj ze samopolu. Což mi se vždycky hodí, že jo. A proto si ho přebijeme. A opustit oblast. Vstupujeme do nové oblasti,
která se jmenuje Vojenské pole. Mhm. Jasný. Teď jsme v nějaké nové oblasti zase. V nějakém vojenském poli. Což mě se moc nelíbí, protože vojenský pole se asi jmenuje podle svého důvodu, že jo, vojenský. A toto je ten... Wow, wow, wow. Teď si na ten samopal můžeme vylepšit. Vyšší účinnost nebo vyšší zásobník. A můžeme i tu pistol? Jasný, že můžeme, ale... Já nevím, nevím, teď si to ještě asi nebudu vylepšovat, si myslím, že ještě nechci. A to je jakýsi model asi... Model něčeho. Ok, tak to moc nechápu, ale dejme tomu. Wow! Teď jsem se upřímně trošku lekl. Protože jsem to nečekal. No jasný, Booker to otevře ručně, jo. Jasný, ten zámek můžeš otevřít, ale já se jdu ještě podívat tady. Když to zkouší otevřít ručně. No kámo, to vypadá trošku jako v Crysisu, ale to nezvedneš tou rukou, vážně frajere. A nebo jo? Jak si to prokráčila, jako dobré. Jo, to je ten celý mat. To by mi mělo doplnit, mám to tušení celou manu, ale... Tam vážně ještě nejdu, protože jsem tam někoho viděl. Ale půjdu tady ještě. Protože tam jsem mohl otevřít, tam Elizabeth mohla otevřít ten zámek. To bylo strašně fajn. A tam by něco mohlo teoreticky být. No jasný, Elizabeth si zase pomaličku projde. A hned se to za náma zavře opět. Takže to budu muset zase zdlouhavě otevírat, krása. Nemůžu ten zámek prostě prostřelit? OK, nemůžu. Tak ne. Vzít paklíč, co? Aha. Požádat o odemčení. Jasný, jasný paklíč. A... To sbírám i pro ní, ty paklíči, jasný. Chápu. Já mám jenom dva už. Takže by se hodili zase nějaké. Do zásoby. Už mám pomaličku 17 minut, tak jo. Že se nikam dostaneme a... Sebrání karabiny, to chci. Co to je? Jak to střílí? Wow. Jo, to si vezmu, to si vezmu. To bude nějaká puška. Máme i docela nábojů. Tak to bude fajn. Máme další paklíč, jak jsem to říkal, tak jsme ho sebrali, že jo? Někde zase. A to je voxofon. Nechci přehrát záznam. Jedeme, pojď, Elizabeth. Ale hned si tu pistol vyzkouším. A další dávka, wow! Tak já si dám asi do štítu. A máme více štítu. Tak ty dávky jsou tu celkem častý, to jsme zebrali dvě dávky za jeden díl. To je fajn. Tak a něco vydržíme, jsem si vzal opět do štítu a příští se vezmu asi opět do soli. Abych to měl tak nějak vyvážený všechno. Tak, no jasný, Elizabeth si zase prokráčí jak jinak. A tady bychom teoreticky mohli dostat ten elektrošok. Tady mě by se celkem líbil. A myslím si, že se celkem vyplatilo se to projít tam, kde jsme teďkom šli. Protože... Jasný. To nás vezme do Paříže, samozřejmě. už mi bude říkat Booker, dobré. Krása, tak já si myslím, že tíhle stíli budou po nás, ale nebudou mít po nás, ale psalo mi to tam, že krády, že mají své následky. Takže si vezmeme voxofon. Vyloupit pokladnu, tentokrát už se to jmenuje. Mám to vyloupit, nebo... Mám být hodnej. Za pultem nemáme co dělat, jo? Tak, promiň, no, teda. Tak já zkusím, nebudu přímo loupit, ale vezmu jim tady jenom... No. To nemůžu. No, já chviličku jenom střech. OK, jsem back, takže... myslím si, že by mohla být celkem sranda, kdybychom tu pokladu vyloupili. Sice nás na to upozorňovali, ale vyloupit na to.
Jak jsem se na tom nadřel? Jo, takže on nás bude chtít teď zabít, jo? Kámo, havrany na tebe! A pum do tebe, jasný. To byl sice civilista, ale tak. Co se dá dělat? Schytal to, kámoš. Elizabeth se asi nebude moc šťastná. Doufám, že to nebude mít nějaký odlišný konec, že jsme zabili toho chlapka, ale on na nás zautočil první. Takže to je v podstatě jeho vina. A už o nás vlastně ví, takže teď jsme si to mohli udělat krásně potichu. Místo toho jsme... Wow. Havrany na tebe! A ono to sebralo dva, jasný. A jeden druhej. Hej, chámo, druhej. Co jsem ti řekl? Že druhej, nebo druhej. A nebo třetí. Dobre, jak chceš. Kde je ten další? Tam je. Jasný, počkej, já na něho kašlu, já si zajdu pro manu. Ježiš. Na, tu máš. A jo, to zranilo oba dva, takže já si zajdu tady pro manu. Protože tam byl nějaký ten solný mat. To je typu, že doplňuje plnou manu. Jo, krása. Havrany na tebe. Havrany na tebe. Ten ubírá téměř nic, ale oni si mě nevšímají. To je pěkný. Opět si zajdu pro manu. No to je chytrý, to bych chtěl pořád sebou. Takovej kapesní solný mat. To se doplní, že potom asi, jo. Dobře. Už to je doplněný? Já chci vidět, za jak dlouho se to dobije. Jo, už, takže už to můžu zase použít. Tady budu plýtvat manu jak o život. Oni to tam zavřeli, nebo co? Ne, nezavřeli, to je jenom jakási mlha, okej. To je fajn. Ale tu je jakási soška, nebo... Jasně, já prodej toho soška, toho, jak se jmenuje. Songbird, ano, Songbird. Ale tady, ale pomalu a jistě to tu začíná být rozlehlejší a já se tu přestávám orientovat. Ach jo. Nemůžu skočit na tu... Skylineu. Nemůžu, okej. To by bylo ještě větší průzor, protože já bych nevěděl absolutně kam být. Počkat, nedoplní mi náboje, tam to asi ne, to jsou jenom nějaké hračky. Ježíš, zase jsme něco snědli a zmrazilo nám to životy. Nevím, o čem teďko mluví, ale to nevadí. Všeho máme dost. Pinkertovi. Kam máme jít? Tam jít nemáme, takže tam se půjdeme podívat. Souzít nemůžeme, ale máme tu šperhák. Já tomu budu říkat šperhák, to jsou ty paklíše. A já tomu budu říkat šperhák. Nemáme, jo počkat. Pojďme s mlásknutím. Nelze, jak to? Já teď si srandu, nám chybí. Pár nám chybí peněz. OK, jo, to nám to doplní. Nebo spíše dolarů, ne peněz, ale dolarů. Ať to máme správně. A ona nám dala celkem dost. Teoreticky bychom si mohli vylepšit ty havrany. A já si koupím toto. Polybag s mlasknutím. Děkuji. A teď budu šetřit zase na havrany. Tak. Tak to hned otestujeme, že jo? Můžeme to hned otestovat potom. Vezmeme si mince a... Půjdeme dál. Enkem, kud máme jít? Tamhle. Takže já půjdu tady. Čau, ženská. Chceš zkusit můj polybag s mlasknutím? Já byl v polybek s mlasknutím, co? Jasný, takže jsme měli ženu, která udala při porodu, ale ani to dítě nemáme. Takže takový smutný celkem. Tady je nějaká knihovna, nebylo tady absolutně nic, co bych mohl ukrást nebo vzít. Takže je to nuda. Jdeme dále. Což znamená, že... Půjdeme se podívat tady. Kde to je zamčený, takže tam nic. A je tu nějaká hlava povalující se. To... Úplně normálka, že se válí hlavy tady. Všude. Oni neviděli, oni neslyšeli to...
střílení všeho? To je celkem zajímavý. Protože to si myslím, že šlo slyšet celkem dost. Je to celý propojený, což je na jednu stranu fajn, protože potom už vím, že jsem to prolezl celé. Tu dva jsem to prolez a tady už jsem byl taky, že jo? Jo, jasný, to už jsem byl. A tady půjdeme tu dva. Máme už 25 minut pamičku, takže půjdeme někam. Ať někam dojdeme aspoň, na nějaké... Někde, kde se mi to uloží a nebudu to celé muset procházet znova. A zůstanu za paku. Takže ještě nic přivolávat nebudu, půjdu se podívat tam dozadu. Tam mám mít, jo. Jo, jasný. Můžu to zaspamovat těma šipkama. Hustý! A jo. Tak, zkoušíme se podívat ještě semhle nahoru. A já se projedu na koníčkovi. Jaj. Nebo ne, Elise, pojď se projet taky. Najednou si strašně vážná? Pojď se projet. A nebo tak, ne, no. Ona se, jo, kde se ztratí? Jo, ne, tady, no. Já jsem si myslel, že někde zdrhla, že si řekla, že jsem absolutní idiot a... Zdejchal se. A co je tohle? Maketa spalovače, počkej, to si zkusím vyměnit za tohle. Wow, takový kanon. jak dobře to střílí, počkej, je tu někde nějaký typek na otestování? Jo, je tu typek na otestování, ale... Ale když tě jakože zastřelím takovou nešťastnou nehodou, tak to bude, si myslím, že to si nikdo nevšimne. Wow. To je kanon, to si nechám teďkom. To si nechám. Bylo opět pokladnu, on by po nás není asi šel. A Elizabeth se usmívá, že jsem teďka zastřelil absolutně nevinného člověka. Jo, hlavně, že to bereš optimisticky, Elizabeth. Tak, na dálku budu mít asi tohle a zkusíme tohle, jo, budeme mít nové zbraně, aspoň v tomhle dílu, když tak si vezmeme nějaké staré. Tam ty lidi to asi taky nějak extra netrápí, takže si myslím, že to je naprosto v pohodě. Můžeme si tady střílet nevinný lidi, jak chceme. Jo, to by bylo fajn. Tak, tady tohle paku budeme muset přivolat ten gondolu, nebo jak to říkal? Ou. Svítí to, ani nevidím. Asi funguje. Look, come see the future of power at the Hall of Heroes. Najděte elektroshop šok v sírní hrdinu. Ježiš, Maria, on to zase, ona to musí zase pokazit všechno. Tak ta síň hrdinu to byla tam vzadu, že myslím, tam odkud jsme vyšli. Myslím, že jo. Yes. Ne, tady. Ježiš, tu je zase. Týpek nějaký. Jej, a to je hustý. Ten týpek zhořel? Tak, vážně? Kabum! Počkej. Kabum! To je zbraň pro mě. Tak, krása. Síň hrdinu je... Jo, to je síň hrdinu, OK. Ale vypadá to tak, že nám za chviličku dojdou náboje do tohohle. Což nebude moc fajn. A zase se nám zmrazily životy. Síň hrdinu. Jasně. Aspoň, že tam nebude fronta. Máme poraněnou ruku, Elizabeth nám ji spravila a teď by se to mohlo savenout aspoň. Ty asi pěkný výtah, líbí se mi to. Co se stalo, sakra? Já jsem něco? Ne, asi, ty jo. Něk s čím by si neporadil. Samozřejmě, Booker si poradí se vším, jo. Musím to znovu rozvehýbat. A jak to chceš sakra udělat? Poskočit na místě. Chvíličku, opět střih. OK, jsem zpět. Nevím, jestli si by rozuměli, já řekl jsem OK, jsem zpět. proskoumat skřínku z rozvod... Dny? Nebo rozvody? Booker elektrikář? Včela?
just kill it. No, it'll sting me. Elizabeth. I have a better idea. Actually, so fine. Wait, what are you doing? Opening a tear. Oh, shit. No, tyhle. Moje řeč bukra. I used to open them all the time in the tower. What is a tear? It's like a window. A window to another world. Most of the time they're dull as dishwater. A different colored towel. Tea instead of coffee. But sometimes I see something amazing and I pull it through. There. Co to sakra? I don't suppose you've got an airship in there? I don't think so. But there is something. Jo. Oh, no. I'm trying. Close it. Zavřít. Prečic. I don't really understand what I just saw back there. But it sure as hell looks like a shortcut to getting us killed. But I can help. I can handle whatever comes along. Trust me. Have it your way, I suppose. Wow, takže Elizabeth umí otevírat nějaké trhliny. Uložilo se to. Takže to bylo fajn. Já už bych to tady ukončil. Spustit obraz, nechci spustit. Konec prostě už. Typu, že tam to je ten novej Vigor, že jo. Jo, nějaký koně. Ale to si necháme až na příště. Teď jsme zjistili, že Elizabeth umí otvírat nějaké trhliny. Že za krádež pokladen po nás půjdou. A... No, je to hodně zajímavý. Už se těším zase na další díl. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, koment, odběr, další videí. Ahoj.